Počítač. Dobrý večer, dneska máme 3. října, začínáme vysílat ve čtvrtek místo střed, na které jste byli zvyklí, a každých 14 dní se budeme spolu vítat na webináři nejen pro pedagogy. A dneska tady s námi bude kromě mě a Vlaďky Břachový naše kolegyně ze Švýcarska, Madeleine Fuchs, transformativní koučka a malířka a inspirátorka. A já ji tady srdečně vítám. Jsem to svá Andre. Also, já hat gesagt, dass es heute das erste Webinar am Donnerstag stattfindet. Und es ist der 3. 10. Und als Gast bist du da, Marlen, als transformative Coachin und Malerin, Künstlerin und was hast du sie ještě říkala? Je Inspirátorka. Inspirator. Danke, vielen Dank, dass ich da sein darf. Ahoj. Ahoj, říká Marlen, že se moc raduje, že tady je s námi. Děkuje. Jo, my moc děkujeme, že jsi udělala čas. A wir bedanken uns, dass du dir Zeit genommen hast, um zu kommen. A my už minule jsme měli velmi zajímavé téma a tím tématem je změna. Und schon das vorige Mal haben wir ein sehr interessantes Thema gehabt, und zwar Änderung. A dneska bychom se rádi podívali na to, co to změna je. Und heute möchten wir uns anschauen, was das die Änderung ist. Možná i odkud se bere. Vielleicht auch, woher sie kommt. A jestli je to problém nebo příležitost. Und ob wir das als Problem oder als eine Gelegenheit anschauen können. A budeme rádi, když s námi budete i vy diskutovat o tom, co všechno může být v nabídce, Und když. wir möchten uns auch dazu bringen, darüber zu diskutieren, was alles im Angebot steht. Když začneme prožívat změnu ve svém životě. Wenn wir beginnen, die Änderung in unserem Leben zu erfahren. Já ještě využiju toho, že jsme na začátku a nahráváme a ráda bych zmínila to, že Šťastná škola teda přesouvá vysílání pro nejen pedagogy ze středy na čtvrtek, že budeme vysílat každých 14 dní od 8 hodin. Link na přihlášení najdete na našich webových stránkách šťastnáškola.eu. Rádi bychom vás pozvali taky na náš workshop, taky nejen pro pedagogy na téma well-being 21. listopadu do Prahy. Přihlásit se můžete opět na našich webových stránkách. A máme pro vás velmi příjemné překvapení, protože do České republiky přiletí Fenela Blakaj se svými studenty. Bude tady v týdnu od 11. do 15. listopadu a plánujeme workshop naživo s Fenelou pro vás v Praze. Zřejmě v odpoledních hodinách. Ještě není potvrzené to datum, ale určitě v tomhletom týdnu se budete mít možnost potkat s Fenelou naživo a bude to nejen workshop, ale i diskuze a debata o tom, jak vlastně ona učí a jak, o té její praxi a o jejich zkušenostech. Takže budeme rádi, když nám to pomůžete i šířit a v okamžiku, kdy budeme mít potvrzené datum a hodinu, náplň a místo, budeme sdílet a budeme rádi, když nám s tím pomůžete a budete to také šířit. Jinak každá z nás je nás tady víc z naší akademie, co jsme absolvovali Akademii pro profesionály a lídry,
tak ve svých regionech šíříme porozumění a organizujeme různé akce, takže můžete se podívat i na náš Facebook. Asi na Facebooku většinou máme veškeré informace a budeme rádi, když i vy nás pozvete k vám do vašeho města nebo do vaší školy. Tak a nebudu to protahovat, protože čas se nám krátí. Moment. Damit die Marlene weiß, worüber Diana gesprochen hat. Marlene, das war eigentlich organisatorisch etwas und was für Aktionen man plant und so weiter. Also nur kurz für dich. A já bych chtěla poprosit Marlene, Und aby Diana möchte dich otevřela bitten, tenhle ten Webinář. ob du das Webinar eröffnet könntest. Sehr gerne. Tři principy praktikuje delší dobu než já. Die Marlene praktiziert die drei Prinzipien länger als Diana. A mě by moc zajímalo, jak ona vidí změnu a kam všude jí to vede. A pak se samozřejmě rádi připojíme a budeme rádi, když i vy nám řeknete, kam vás vede vaše změna. Und Diana möchte deswegen gerne wissen, wie du die Änderung siehst und wohin dich die Änderung geführt hat. Und wenn dann die Teilnehmer möchten, könnten sie dann mit uns die Diskussion eröffnen. Also du hast jetzt das Wort, Marlene. Vielen Dank, vielen Dank. Ikui. Helena, frag doch Jana, ob sie meint, die Veränderung, als sich die drei Prinzipien gefunden, also darüber gehört hat oder generell. Was meint sie mit ihrer Frage? Ah, meinst du jetzt privat oder generell, ja? Ja, genau, was sie gemeint hat mit dieser Veränderung, ob auf Ja. die drei Prinzipien bezogen oder generell. Takže myslíš změnu Jani vztaženou na tři principy nebo vlastně obecně změnu? Myslím změnu obecně, protože změna se nás týká úplně všech. Tři principy. Generell, weil die Änderung uns alle betrifft. Entschuldigung. Genau. Tři principy jsou něco, co nám pomůže, nebo přes co vlastně my tu změnu prožíváme, buď vědomě, nebo nevědomě. Ja, die drei Prinzipien helfen uns dazu, dass wir unterscheiden können, ob wir die Änderung bewusst erleben oder unbewusst. A myslím, že je zajímavé vidět, když my najednou uvidíme a vědomně si ukážeme tři principy, jak fungují v prožívání té změny, jakýkoliv. Und es wäre vielleicht interessant, wenn wir uns dann mit den drei Prinzipien bekannt machen, wie sich das ändert im allgemein im Erleben von der Situation. Genau. Veränderung ist Teil der Form. Změna je so část formy. Und ich glaube, gerade die drei Prinzipien zeigen ja auf die Natur der Dinge. A Marlene věří, že tři principy nám ukazují na podstatu té věci. Und mir scheint, dass es sich lohnt zu schauen, was ist die Natur des Lebens im Zusammenhang mit Veränderung. A Marlene si myslí, že se vyplatí se podívat na tu podstatu auf die Natur. Entschuldigung, jetzt habe ich mich verloren. Es lohnt sich. Es lohnt sich, auf die Natur des Lebens und der Veränderung zu schauen. Až se vyplatí se podívat na podstatu té změny a života obecně. V životě obecně. Und wenn wir mit offenen Augen
die Welt anschauen oder unser Leben. Když se díváme a prožíváme svět s otevřenýma očima, Sehen wir, dass alles konstant in Veränderung ist. vidíme všechno konstantní, alles konstant in In Veränderung, Veränderung. že vidíme ve změně všechno konstantní. Also die Natur des Lebens, die Natur der Form, also Takže unseres Körpers zum Beispiel. podstata toho života a našeho života, to znamená té formy a těla a všechno, co s tím souvisí. Und unseres Erlebens, also auch die Natur unseres Erlebens, ist ständige Veränderung. A vlastně i podstata toho těch našich prožitků. Všechno je ve změně, všechno se mění. Also zu meinen, dass etwas so bleibt, wie es ist, widerspricht dem, was wir im Leben sehen können. Takže pokud bychom si mysleli, že něco zůstane konstantní, tak jsme na omylu. Praktisch 100% unseres Körpers ist komplett neu im Vergleich zu vor 20 Jahren oder 7 Jahren oder 3 Monaten, je nachdem, welche Zelle es ist. Jenom když si vezmeme tělo, tak když si bychom ho srovnali se stavem, který byl před 7 lety, nebo 3 měsíci, nebo před pár hodinami, tak je to prostě úplně něco jiného. Und da sehen wir noch etwas. Es ist nicht nur die Natur des Lebens, die A, ne Veränderung. A změna není jenom podstatou života. Sondern es ist auch die Chance. Ale je to také šance pro nás. Denn es ist alles möglich Všechno je možné. mit dieser Chance der Veränderung. S touto šancí, kterou nám dává změna. Wenn wir also wissen, dass die Natur des Lebens, unseres Lebens, Veränderung ist, Když si uvědomíme, že podstatou našeho života je změna. ist die Frage zum Beispiel, wie gehen wir damit um? Potom se zeptáme, jak s tím budeme zacházet. Und es gibt 3 Möglichkeiten. Existují 3 možnosti. Vielleicht finden wir noch mehr, aber das sind die, die mir in den Sinn gekommen sind. Asi je jich ještě víc, ale jsou to ty 3, které mě napadly. Also die eine Möglichkeit ist, sich gegen die Veränderung zu stemmen. Jednou možností je bránit se té změně. Ich versuche alles so genau so zu halten, wie es ist, wie ich denke, ich bin sicher. Prostě se pokouším, aby zůstalo všechno takové, jak to je. Zweite Möglichkeit ist, Veränderung erzwingen zu wollen. Další možností je pokoušet se vyvolat změnu, vynutit si tu změnu. Also ich habe eine Idee, wie es sein sollte und versuche alles Mögliche, um jetzt sofort dahin zu kommen. Mám nějakou představu, jak by to mělo vypadat a pokouším se, aby to bylo opravdu teď tak, jak si to představuju. Und dann gibt es noch Surrender. Und jetzt habe ich ein Problem mit dem Wort, weil es mir nicht in den Sinn kommt. A potom existuje ještě 3. možnost. Marlen se Ergeben, směje. sich ergeben, Prostě se vielleicht. té změně podat. Mit der Veränderung mitgehen. Jít s tou změnou. Den Schwung der Veränderung nutzen. Využít ten pohyb té změny. Den Impuls sehen. Vidět ten impuls. Und Impulse für die Veränderung zeigen sich unterschiedlich für A ty uns.
Impulzy pro tu změnu se nám ukazují různými způsoby. Wenn ich grundsätzlich gegen Veränderung bin, Pokud jsem v zásadě proti změně, dann sehe ich Störungen. potom vidím rušivé vlivy nebo poruchy, no, rušivé vlivy. Dann sehe ich ein Problem, wenn sich etwas so nicht verhält, wie ich es will. A vidím problém, pokud se něco nechová tak, jak bych to ráda chtěla. Und wenn ich eine Veränderung erzwingen will, A pokud chci změnu vynutit, dann sehe ich Hindernisse. pak vidím překážky. Auch Probleme. A také problémy. Und wenn ich diesen Schwung der Veränderung oder diese Impulse des Lebens Pokud tyto nutze, impulzy nebo pohyb toho života využívám, dann sehe ich es als Gelegenheiten, potom to vidím jako příležitosti, Schwung zu bekommen. abych se dostala do pohybu. Heißt das, wenn ich mich der Veränderung ergebe, dass es immer ganz sanft und wohlgefällig läuft? Znamená to, že pokud se oddám té změně, že to vždycky probíhá zcela volně a hladce? Vielleicht. Možná. Aber wenn wir wieder auf unsere menschliche Natur schauen, Ale pokud se opět podíváme na svoji lidskou přirozenost, podstatu, dann gibt es Momente, potom jsou zde momenty, wo wir Widerstand haben, kdy máme odpor, cítíme odpor uns ärgern, a zlobíme se, rozčilujeme se. traurig sind, Jsme smutní, frustriert, frustrovaní, wütend. možná zuřiví. Zweifelnd. Máme pochybnosti. Aber wenn wir wissen, Pokud víme, dass das Hinweise sind že für jsou uns, to vlastně že nám to vlastně ukazuje. dann können wir noch mal hinschauen, Můžeme se tam podívat. weil diese Gefühle zeigen mir, oh, ich wehre mich gegen etwas. Tyto pocity nám ukazují, nebo mě ukazují, že se něčemu bráním. Also ich versuche etwas zu verhindern. Pokouším se něčemu zabránit. Oder ich versuche etwas zu erzwingen. A nebo se pokouším si něco vynutit. Und indem ich da noch mal einen Schritt zurück mache, A pokud v tomto momentě udělám krok dozadu und mich erinnere, a rozpomenu se, dass Veränderung zum Leben gehört, že změna patří k životu, dann sehe ich vielleicht, was das Geschenk darin ist. potom této situaci uvidím ten dar. Zum Beispiel in dem, was ich meine, ein Problem ist. Například v tom, co považuji v tuto chvíli za problém. Eine Störung, Nebo nějaký ruživý vliv. ein Hindernis. Nebo nějakou překážku. Vielleicht kennt ihr, wie heißt diese Sportart? Durch die Stadt, die Leute springen über Treppen und Mauern und Možná Parkour heißt das. znáte ten sport, který se jmenuje parkour, že lidi běhají po schodech a skáčou z jedné zdi na druhou. Und ich glaube, das ist es, dass wir, da ist eine Mauer. Und anstatt sie als Problem zu sehen, nehmen wir sie als Möglichkeit, woanders hinzukommen. A tady by vlastně viděla tu spojitost. Madeleine říkala, že když vidí někdo stěnu, tak ji může vidět buď to jako problém, anebo ji může vidět jako výzvu, že to překoná, že skočí.
Probleme, Hindernisse, Problémy nebo překážky, die ich sehe, které vidím já, sind in mir kreiert. jsou, si vytvářím sama vevnitř. In dem, wie ich über etwas denke. Tím, jak o těchto věcech přemýšlím. Ein Kind in der Schule oder zu Hause, Dítě, například ve škole nebo doma, das ich als Problem sehe, který vidím já jako problém, ist durch meine Gedanken über dieses Kind kreiert. je vlastně moje myšlenka, kterou si vytvářím o tom dítěti. Ich habe die Möglichkeit, nochmal einen Schritt zurück. Mám tu možnost udělat ještě jeden krok zpět. Was zeigt mir dieses Kind? Co mi toto dítě ukazuje? Wo wehre ich mich gegen eine Veränderung? Kde se bráním změně? Oder wo will ich sie erzwingen? A nebo kde ji chci vynutit, tu změnu? Und vielleicht sehe ich dann etwas Neues. A možná uvidím něco nového. Das Problem ist die Hilfe. Problém je pomoc. Es zeigt mir einen Weg, den ich noch nicht gesehen habe. Ukazuje mi cestu, kterou jsem dosud neviděla. Und wenn wir das über das ganze, große Ganze bringen, auf eine höhere Ebene, Pokud to uvidíme z vyšší úrovně, wenn wir sagen, da gibt es Konflikte, když si řekneme, tady existují nějaké konflikty. dann können wir uns darauf konzentrieren, dass da ein Konflikt ist und wie die Leute doch nicht richtig miteinander umgehen. Pak se můžeme soustředit na ten konflikt, na to, že lidi spolu nezacházejí navzájem dobře. Oder ich kann sehen, worauf es hinzeigt. Nämlich Nebo auf. Ja. se mohou podívat na to, kam mě to ukazuje. Auf den Wunsch, der darunter liegt. Na to přání, které leží pod tím. Und dieser Wunsch ist, ich möchte in einer Welt leben, in der wir gemeinsam schaffen, gemeinsam etwas entwickeln, friedlich miteinander sind. A toto přání je, že bychom chtěli spolu žít v lásce, ve spokojenosti, v míru. Wenn ich auf dem Problem stehen bleibe, Pokud zůstanu stát na tom problému, dann sehe ich nicht, dass da eine Chance ist. potom nevidím, že je tam vlastně příležitost. Und der erste Schritt, mit der Veränderung zu gehen, ist, meinen Fokus zu verändern. A prvním krokem jít se změnou je, že musím změnit svůj fokus, kam se dívám. Ich komme mit meinem Fokus vom Problem. Přecházím z toho, že se dívám na problém, fokusuji na problém, Zur Möglichkeit. k možnosti Oder zu den Möglichkeiten. nebo k těm možnostem, více možnostem. Und das verändert, wie ich. Welche Möglichkeiten ich überhaupt sehe. Změní, jaké možnosti vůbec vidím. Wenn ich ein Problem sehe, Pokud vidím problém, sehe ich nicht die Lösung. nevidím to řešení. Ich sehe das Problem, das Hindernis. Vidím jenom ten problém, překážku. Also es die Bereitschaft haben, auch wenn das Problem noch so interessant ist, sage ich jetzt mal in Takže Anführungsstrichen. mít
být připravená, že i když ten problém vidím jako obrovský problém, Ich sehe ein Problem, sehe ich die Chance? být Zurück und nochmal fragen, sehe ich die Chance? jako ustoupit kousek dozadu a říci, vidím také tu šanci. Ja, das ist mal der Anfang. To by byl ten začátek ode mě. Vypadá to, že Es sieht so aus, dass, vlastně, jak jsem tě poslouchala, als ich dich gehört habe, Marlen, tak mi přišlo, že náš život es kam mir vor, dass unser Leben, je celý jenom reakce na změnu. es ist eigentlich alles nur eine Reaktion auf die Veränderung. Vede nás dovnitř, k sobě. Es führt uns nach innen, zu uns selbst. Učí nás být sami sebou a sami se sebou. Wir sind gelernt, wir selbst zu sein. A vede nás hlavně k tomu, abychom naslouchali sami sobě v každé chvíli svého života. Es führt uns dazu, dass wir uns selbst zuhören in jeder Situation des Lebens. Možná jsme tady vážně jenom proto, Vielleicht sind wir echt nur deswegen da. abychom umožňovali změnám dít se skrze nás. Damit wir den Änderungen ermöglichen, dass sie durch uns durchgehen. Abychom pochopili, že ty změny se tady dějou pro nás. Damit wir begreifen, dass die Änderungen, Veränderungen für uns da sind. A přijde mi to vlastně krásný. Es kommt mir wunderschön vor. A neuvěřitelně podporující. Und unglaublich unterstützend. Jako bych prohlídla, když jsi mluvila. Als ob ich das alles durchgeschaut hätte, als du gesprochen hast. Neskutečně se mi ulevilo. Ich fühle jetzt unglaubliche Erleichterung. Protože to není nic výjimečného. Weil es nichts Außerordentliches ist. Je to ta obyčejná každodennost. Das ist die ganz gewöhnliche, tagtägliche Situation. A možná to jsme my? Und vielleicht sind wir das. Já jsem říkala na začátku, než jsme začali nahrávat, že Und Jana hat ganz am Anfang gesagt, bevor wir mit dem Aufzeichnen angefangen haben, Jsem zažila velkou změnu. dass ich eine große Veränderung erlebt habe. Vlastně velký otřes něčím, o čem jsem uvažovala jako o jistotě. Es war eigentlich eine Erschütterung über eine Situation, die ich als sicher betrachtet habe, die ganze Zeit. A uvědomila jsem si, že ta jediná jistota v životě, kterou skutečně mám, Und ich habe begriffen, dass die wirklich einzige Sicherheit, die ich im Leben habe, ist, je jenom to, že vím, že teď žiju.
Es ist nur das, dass ich jetzt weiß, dass ich jetzt lebe. Nic víc jistého tam není. Nichts anderes Sicheres da ist da. A vzalo mě to do velkého klidu. Und es hat mich in eine große Ruhe, also weitgehende Ruhe gebracht. Protože sama v sobě jsem cítila, že vlastně to, o co nejvíc bojuju v životě, nebo to, o co nejvíc bojuju, Weil je. ich begriffen habe, dass wofür ich am meisten kämpfe in meinem Leben ist. A asi bojujeme všichni, je žít. Und eigentlich kämpfen wir das alle, dafür alle. Und das ist einfach Leben. A že vůbec, když je to boj, je to těžký a vzniká tam konflikt. Und wenn es Kampf ist, ist es sehr schwer und es entsteht da ein Konflikt. Ale když život není boj, Aber wenn das Leben kein Kampf ist, a vědomí se sám sebe a toho, wenn wir bewusst über sich selbst sind. že to je jenom příležitost. Und wenn es uns bewusst ist, dass es nur eine Gelegenheit ist. Mě vzala do tak obrovského klidu. Hat mir wirklich so weitgehende Ruhe gebracht. A uvědomění si všech možností, a ne všech, ale toho obrovského množství nekonečného možností. Und ich habe realisiert, wie viele Möglichkeiten, wie viele, das sind wirklich unendliche Möglichkeiten, es gibt. Že jsem si sama všimla, jak mě to začalo bavit. Dann habe ich gleich gemerkt, dass es mir eigentlich Spaß macht. A že mě to vzalo do absolutní přítomnosti. Das hat mich auch in die absolute Präsenz gebracht. A řekla bych, že i plnosti. Und ich spüre auch die Fülle in dem. A že je to velký dar. Und es ist ein großes Geschenk. Že je to velký dar, že si tohle můžeme uvědomovat. Und es ist ein großes Geschenk, dass wir das realisieren können. A myslím si, že pokud si začneme změnu komplikovat, Und ich denke, wenn wir uns die Veränderung komplizieren werden, myšlením řešení. Jana meint jetzt durch das Denken oder Ausdenken von den Lösungen. Tak se dostáváme přesně do toho boje a do té rezistence vůči tomu životu. Dann kommen wir eigentlich in den Kampf. Und in die Resistenz gegenüber dem Leben. A Gegen zajít das na Leben, ja. vlastní kůži. Und das habe ich jetzt auf eigene Haut erlebt. Já teď vnímám, že je to to nejkrásnější, co se mně mohlo stát. Jetzt nehme ich wahr, das ist eigentlich das Schönste, was mir passieren konnte. Vnímám ten souladný pohyb se vším. Und ich
nehme jetzt wahr, dass die harmonisierte Bewegung oder die Harmonie mit allem in der Bewegung. Dokud to nezačnu hodnotit. Bis ich beginne, es zu bewerten. Moc by mě zajímalo, jakou zkušenost s tím mají i ostatní. Es würde mich jetzt interessieren, was für Erfahrungen damit auch andere Teilnehmer haben. A vím, že Vlaďka je teď taky jako plná velkých všimnutí si a byla bych taky ráda, kdyby Vladi si to řekla, protože je to obrovský a bavíme se o tom často a mě to hodně inspiruje k tomu všímat si věcí, které bych si třeba, kam bych se nepodívala, kdyby ty jsi mě neinspirovala. Tak jestli Und chtěla trošičku říct. Jana hat jetzt gesagt, auch die Vladka hat jetzt viel erlebt, viele Veränderungen erlebt und sie hat auch viele Sachen in ihrem Leben gemerkt. Und Diana wäre jetzt auch froh, wenn sie uns diese Ereignisse teilen könnte. No, já mám za sebou dlouhý období opravdu jako velkých a intenzivních změn jako v každodennosti. Also, Vlaďka sagt, ich habe jetzt hinter mir eine lange Periode von Veränderungen im täglichen Leben. Asi nevnímám, že teď jako v tuhle chvíli chci zaplňovat prostor sdílením všech těch svých zkušeností. Vlaďka möchte da nicht die ganze Zeit füllen mit den Veränderungen, die sie jetzt in der letzten Zeit erlebt hat. Ale mám potřebu ukázat na to, čeho jsem si všimla, když mluvila Marlén i Jani. Teďko. Aber Vlaďka möchte jetzt das teilen, was sie gespürt hat, als du, Marlene, und auch Diana, als ihr beide gesprochen habt. To, co jsem tam hodně jako výrazně viděla a slyšela a vnímala. Und was die Vlaďka wirklich gesehen, gehört und auch gespürt hat, war, Je to, jestli změnu, se kterými se potkáváme každodennosti, mnoha změnami. ob die Veränderung, mit der wir tagtäglich in Kontakt kommen. Jestli hodnotíme z toho, co se děje venku, jestli Ob se wir na to diese díváme, co je venku. Veränderung vom Außen betrachten, also aufgrund dessen, was außen läuft, betrachten. A nebo se v tom tématu změny díváme dovnitř, zevnitř ven nebo zvenku dovnitř. Oder ob wir nach innen schauen. Also entweder nach innen, von innen nach außen oder von außen nach innen. A pak se z toho povídání tady a sdílení úplně jako jasně ukazuje, že buď vidím možnost, anebo vidím ten problém. Aufgrund von dem, was ihr erzählt habt, ist es da die Möglichkeit, entweder sehe ich Problem oder sehe ich die Gelegenheit? A jako budu ráda sdílet a povídat si, ale myslím si, že to je prostor hodně taky pro vás. A jestli dáme cvičení, tak si to posdílet ve cvičeních a využít ten čas. Ještě jinak, já jsem fakt jako momentálně obrovská studnice jako velkých jako změn a uvědomění a poznání a doteků života, že to by Also nám tady nestačilo. die Vlaďka hat gesagt, ihr habt jetzt so viele
Erlebnisse im Leben gehabt, aber sie möchte diese Zeit nicht dafür brauchen. Und sie hat gesagt, es wäre auch gut, wenn wir andere Teilnehmer denn die Zeit nützen und wenn wir dann vielleicht in einer kleinen Übung miteinander teilen können. Also, Marlen, hättest du etwas, was du uns erzählen könntest? Jsem se ptala Marlene, jestli ona má nějaký zážitek, který by nám mohla povyprávět se změnou. Mir ist etwas in den Sinn gekommen. Es ist ein bisschen lustig. Marlene říká, že jí přišlo něco na mysl a že je to trochu veselé. Also, etwas, das man als Problem hätte sehen können. Něco, co by člověk mohl vidět jako problém. So. Mein Mann lebt in England. Můj manžel žije v Anglii. Und wir sehen uns oft. Also ich gehe Vidíme zu se ihm oder er často. kommt zu mir. Buď to jedu já za ním, nebo on za mnou. Und das letzte Mal war ich bei ihm. A posledně jsem byla u něho. Und am Tag, als ich zurückgeflogen bin, A ten den, když jsem letěla zpátky, hat er ein Meeting gehabt. měl meeting. Und normalerweise kommt er mit mir zum Flughafen. A normálně ji Marlen vozí na letiště. Und ein paar Tage vorher haben wir besprochen, A pár dnů předtím o tom mluvili. ob ich mit ihm dahin gehe und wir von da aus dann an den Flughafen können. Jestli pojedu k němu a potom od něho pojedeme na letiště. Weil unser Wunsch ist, dass wir möglichst viel Zeit miteinander verbringen können. Protože naším přáním je, abychom spolu strávili co nejvíc času. Aber irgendwie, ja, es ist zu wenig Zeit oder vielleicht reicht es nicht. Ale že pak uvažovali, že na to málo času a že jim to možná nebude stačit, ten čas. Und dann habe ich gedacht, okay, ich buche jetzt einfach mein Zugticket. Von ihm zu Hause an den Flughafen, also nicht vom Meetingort, sondern von ihm zu Hause an den Flughafen für mich. Jo, takže potom Marlene rozhodla, že, ne, že si nezabukuje lístek na vlak od místa, kde se konal ten meeting, ale od místa, kde žije přítel nebo manžel. Ich habe es 10-mal versucht. Zkoušela to 10krát. Ich habe es am Computer versucht. Zkoušela to na počítači, Am Handy. na handy, na mobilním telefonu. Und dann habe ich noch eine App heruntergeladen, um es am Handy-App zu probieren. Aby to si ještě stáhla nějaký app, aby to zkusila prostřednictvím toho appu. Aber ich konnte dieses Ticket nicht buchen. Prostě se jí nepodařilo ten lístek zabukovat. Habe ich gedacht, ja gut, nicht heute. Takže si řekla, no tak dobře, tak dneska to nechám. Am Abend vor meinem Abreisetag. Na, a potom večer před tím, než odjela, než měla odletět, Habe ich es nochmal probiert? to vyzkoušela Marlene ještě jednou. Es ist nicht gegangen. Nešlo to. Ein Problem, oder? Což je vlastně problém, že? Dann hat er gesagt, ich könnte es von meinem Handy aus probieren. A potom řekl, já bych to mohl zkusit z mýho mobilu. Und irgendwie kam die Gelegenheit, nochmal zu besprechen, ob es nicht doch möglich ist, von seinem Meetingort aus. Potom ještě došlo k tomu, že přece jenom začali mluvit o tom, jestli by to nešlo z místa, kde má ten meeting. Und dann haben wir den Fahrplan angeschaut Pak se podívali na jízdní řád und gesehen, a viděli, es ist möglich. že je to možné. Es ist knapp, aber es ist möglich. Je to knap, ale je to možné. Er hat das Zugbillett Že natypoval lístek na vlak. und es war überhaupt kein Problem, das zu buchen. A nebyl to vůbec problém to zabukovat. Es ist eine kleine, vielleicht nicht so sichtbare Geschichte für Veränderung.
Je to takový malý příběh, který tím chce vlastně nám znázornit tu změnu. Aber unser Wunsch war, möglichst viel Zeit miteinander zu verbringen. Ale její přání bylo, aby spolu strávili co nejvíce času. Aber mein Kopf ist hereingekommen und gesagt, ja, nein, wir machen es wie immer. Ale je, potom přišla ke slovu hlava od Madeleine a říkala, uděláme to tak jako vždycky. Und jetzt ist das Leben gekommen. A potom do hry přišel život. Und hat den Ticketkauf verhindert. A zabránil tomu, aby Madeleine si koupila lístek od něho z domu. 10-mal. 10krát to zkoušela. Und dadurch war es möglich, dass wir nochmal hingeschaut haben. Tím vlastně bylo umožněné, aby se ještě podívali na další možnost. Und eine Möglichkeit gesehen haben. Aby tu možnost uviděli. Das Leben ist immer für uns, auch wenn der Ticketkauf nicht funktioniert. Život vždycky vede, i když nejde zabukovat tiket. Život se nikdy neděje proti nám. Život, das Leben passiert nie gegen uns. Jen si všimnout. Wir müssen das nur merken, ja. Und das ist vielleicht eine kleine lustige Geschichte. Je to možná malá veselá příhoda nebo příběh. Aber auch ein Kind, das schreit und einen Anfall hat. Ale také dítě, které křičí a má záchvat, Ist eine Gelegenheit, je příležitostí. kein Hindernis. Není to žádná překážka. Ich kann mich erinnern, dass als meine Kinder klein waren, dass es Gelegenheiten gegeben hätte. Že Madeleine říká, že si ještě může vzpomenout, že když měla své dcery malé, Hinzuschauen, ob es vielleicht Zeit ist für eine Pause, für uns alle. že když se zlobili, křičeli, tak to možná byla ukázka příležitosti, aby si vzali čas sami pro sebe, jako ona s nimi čas. Eine Gelegenheit, weniger Druck für uns alle. Příležitost, abychom měli méně tlaku pro nás, pro všechny. Abychom na sebe netlačili. Statt zu sagen, das Kind will jetzt nicht in den Autositz. Místo, abychom řekli, to dítě teď nechce si sednout do sedačky v autě. Einfach noch mal hinschauen. Gibt es da etwas, was ich nicht höre? Možná se ještě jednou podívat na to, jestli zde není něco, co neslyším. Und gib mir das Leben Gelegenheit, Jestli mi život nedává příležitost. es zu hören, wenn ich hinhöre, wenn ich bewusst bin. Abych to slyšela, když jsem vědomá. Was du gesagt hast, Jana? Eine Gelegenheit, präsent zu werden. Jak jsi říkala ty, Jani, příležitost býti prezent, jako přítomná. Die Welt da draußen Svět venku ist der Spiegel für mich. je vlastně zrcadlem pro mě. Weil was ich sehe, findet in mir statt. To, co vidím, je ve mně samotném. Also da draußen passiert schon etwas. Takže tam venku se sice něco děje, Aber es kommt durch mich hinein. ale prochází to mnou dovnitř. Und was ich erlebe, findet in mir statt.
to, co prožívám, se uskutečňuje ve mně, se děje ve mně. Es ist wie bei einem Fotoapparat. Je to jako u fotoaparátu. Da draußen ist etwas und ich fotografiere es. Něco je venku a já to fotografuji. Was hinten ankommt, Co přijde zatím, vzadu. ist abhängig vom Fotoapparat. Je závislé na fotoaparátu. Nicht von dem, was da vorne ist. Ne, nezáleží to na tom, co se děje venku. Wenn ich ein kleines Zoom habe, Pokud mám malý zoom. dann kann ich die Dinge vielleicht nicht so genau sehen, die weit weg sind oder ganz nah. Pak nemůžu vidět věci, které jsou zcela daleko. Es ist abhängig davon, was ich für eine Qualität von Film eingelegt habe. Je to také je závislé na tom, jakou kvalitu má film, který jsem tam vložila. Also das ist jetzt für alle, die schon über 50 Jahre alt sind. To se teď týká všech, kteří jsou přes 50 roků věkem. Jo. Wegen dem Film meine ich. Myslím, Marlen, to s tím filmem, jo, jakou má kvalitu. Aber ihr versteht, was ich meine. Was Ale asi rozumíte, co chci říct. wir reagieren auf das, was wir hineingelassen haben. A my reagujeme na to, čemu jsme dovolili, aby přišlo k nám. Wir reagieren nicht, was da draußen ist. A my nereagujeme na to, co je tam venku. Wenn unser Blick schon so ist, Pokud je náš zorný úhel takový, dann kommt so viel rein. potom přijde přesně tolik dovnitř. Und nicht so viel. A ne tolik, jak ukazuje. Es ist eigentlich das Inside In. Že je to vlastně inside in. Jo. Das Leben ist für uns. Život je tu pro nás. Wir sind das Leben. My jsme ten život. Wir sind nicht gegen uns. Nejsme proti nám. Wir haben manchmal ein bisschen Denken. Das ist alles. Prostě máme občas příliš mnoho myšlení. To je všechno. Mě by zajímalo, jak to máte vy? Also Jana sagt jetzt, es würde mich interessieren, wie es bei euch ist, wie ihr das habt. Byl bychom moc rádi, kdybyste se buď to přihlásili, nebo se dali na náhlas a řekli nám svoje zkušenosti se změnou. Es würde uns sehr interessieren und wir wären sehr froh, wenn Sie auch mitteilen könnt, ihr mitteilen könnt, wie welche Erfahrungen ihr mit der Veränderung habt. Já bych ani mohla. Ahoj, Věro. Ahoj, zdravím všechny, pěkný večer. Ahoj. Já jsem teď, jak je to, už minule jste měli o změně, to jsem se nestihla přihlásit včas. Tak já ji teď taky žiju. Vladěnka říkala, že jo, Můžu může? přerušit? Já nevím, Věr, jestli můžeš mluvit německy? Ne. Já nejsem žádný. Jo, jako já tak. Dobře, tak já budu překládat, jo? Děkuji. Takže Věra hätte auch eine Frage. Sie ist jetzt mittendrin in einer Veränderung. A Vlaďka říkala, že by mohla vyprávět dlouho a vlastně je to o tom, že každý máme nějaký příběh změny. Vlaďka hat erzählt, dass sie lange erzählen könnte, aber es ist eigentlich davon, dass wir jeder eine Veränderung erleben im Leben jetzt, im Moment. A ve mně vibruje teď, pokud jsem, mám životní jistoty, tak ty drobné změny jsou příjemný a takový vzrušující. Also es ist jetzt im Moment so, sieht das die Vera so, wenn ich im Leben bestimmte Sicherheiten habe, dann
bedeutet jede kleine Änderung bisschen Abenteuer. A já to zkrátím. Dala jsem výpověď v práci, Oh. odstěhovala jsem z místa bydliště. Jirka hat Kündigung gegeben. Sie hat ihren Wohnort verlassen. A všechno z důvodu, protože můj syn bydlí daleko a narodili se jim dvojčátka a ještě mají jednu holčičku malinkou. Tak já... Entschuldigung, promiň. Und alles deswegen, weil mein Sohn sehr weit wohnt und Sie haben ein kleines Mädchen und dazu noch Zwillinge haben Sie bekommen? A já jsem se rozhodla, že se za nimi na rok nebo dva odstěhuju a Die pomůžu. Vera hat entschieden, dass sie zu Ihnen für 1 oder 2 Jahre umziehen wird. A protože se blížím k té padesátce, co zmiňovala Marlene. Und weil ich nah an 50er Jahre bin, wie Marlene erwähnt hat. Tak teď jsem v jiném bydlišti s jinýma lidma, bez práce, nemám zubní kartáček na místě, kde jsem měla. Jetzt ist sie einfach in einem Ort weit von ehemaligem Zuhause. Sie kennt die Leute nicht. Sie hat keine Arbeit im Moment und sogar die Zahnbürste ist woanders, als sie gewohnt war. A další věci. A Und andere Sachen. teď tou změnou vibruju, já v ní každý den se probouzím, protože jsem tam u nich měsíc. Und jetzt vibriert die Veränderung in mir, weil ich wach auf jeden Tag mit dem Gefühl auf und ich bin jetzt seit einem Monat dort. A zvládám to díky dvěma věcem. Und die Vera schafft das dank zwei Sachen. Díky porozumění mysli, Dank Verständnis. protože už si rok poslouchám webináře. Weil ich schon seit einem Jahr die Webinars höre. A když tam jsem, tak zazní zajímavé myšlenky. A mně se, bylo to mnohokrát řečeno, jakmile se mi začne rozvíjet strom myšlenek, tak najednou jsem na konci světa svýho života. Končím. Ja, und die Erfahrung ist, und das hat die Vera schon mehrmals in den Webinars gehört, wenn mir plötzlich der Baum der Gedanken wächst, dann bin ich plötzlich am Ende des Lebens. Ale protože si to velmi rychle uvědomím, že to Aber je weil, plenka. weil ich das sehr schnell checke, was los ist. Taky nechám dotočit, Dann lasse ich die Gedanken einfach ale řeknu, nachlaufen. uvnitř sebe jsem pořád stejná, v klidu, spokojená, v pořádku. Und mitten, also in mir bin ich ganz ruhig, in Ordnung, zufrieden. A druhá věc, která mi pomáhá, je moje vnučka, skoro 3 letá. Und die zweite Sache, die mir sehr hilft, ist meine Enkelin, 3-jährige. Mädchen. Která žije přítomnost. Und die lebt die Präsenz. A v tu chvíli, když ji vidím, jak je spokojená tady a teď jenom s tím, že vidí mě, babičku, Ja, wenn ich sie sehe, dass sie zufrieden da und jetzt ist, nur damit, dadurch, dass sie die Großmutter sieht. a je jedno, jestli se jenom na sebe díváme, nebo jestli spolu kreslíme, nebo jsme někde venku. Es ist ganz egal, ob sie sich nur so anschauen oder ob sie miteinander zeichnen oder ob sie nach draußen miteinander gehen. Tak pro mě je to štěstí, přítomnost, láska. Für mich ist es einfach Glück, Präsenz und Liebe. Naplnění. A ty fühle von dem Ganzen.
A v tu chvíli vidím, úplně vidím, jak to myšlení tam pořád takhle jako někde ještě je. Ale říkám si, to se nějak dotočí, to nějak dopadne. Asi začnu někdy pracovat, asi se to změní, asi se odstěhuju, ale teď to nechci vymýšlet. Und in dem Augenblick spüre ich zwar, dass die Gedanken dort immer noch sind, aber dann sage ich mir, ja, jetzt will ich das nicht lösen. Jetzt bin ich einfach da und es löst sich irgendwie. Einmal werde ich wieder arbeiten, einmal wird wieder alles anders sein. A teď nevím, jestli to říkala Jana nebo Marlen, že ta změna je příležitost vidět věci. Tak já vlastně nevím, co mám vidět ještě, ale dlouho jsem stála na jednom místě. A to, co se stalo teď, tak mě teda rozhodně je to příležitost. Úplně se mi otvírá všechno možný, jen ne ta moje cesta, kterou jsem měla předtím určenou. Ich sage das jetzt ganz kurz. Die Vera hat gesagt, sie weiß noch nicht, ob sie alles sieht, aber das, was jetzt passierte, das ist ganz weit von dem, was sie geplant hat früher. Aber das ist einfach sehr bereichernd ist. A vlastně teď si uvědomuju, že to je velká příležitost k tomu, když nejsme v té své komfortní zóně, kdy víme, že máme svoje bydlení, které teď nemám, že mám tu práci, ze které přijdu, dostanu ty peníze, teď je nemám. Tak je to velká zkouška toho, jestli opravdu i za těchto těch okolností, a můžou být horší, můžeme si říct Ukrajinu, tak jestli dokážu opravdu žít ten klid svůj. Ja, also, dass man wirklich die Veränderung als eine Chance, eine neue Gelegenheit sehen soll, weil die Vera ist jetzt ohne Arbeit, ohne Zuhause, eigenes Zuhause und sie weiß nicht, was die Zeit bringt, die Zukunft bringt. Und es ist eigentlich eine Prüfung, ob man auch ohne diese Sicherheiten leben kann. Prüfung und Chance zugleich. A to je, co jsem chtěla sdílet. Takže žiju změnu a jsem na cestě. Also die Vera sagt, es ist alles, was ich sagen wollte. Ich lebe jetzt die Veränderung und ich bin auf dem Wege. Děkuji. Danke. Danke fürs Teilen, Vera. Marlen, ti děkuji za sdílení. Und was du gerade am Schluss noch gesagt hast. To, co jsi řekla na konci. Die Chance ohne die Sicherheiten. Ta příležitost bez těch jistot. Zu leben Žít tu příležitost. und zu erleben, dass oh, das Leben geht weiter. Was? Ohne Sicherheiten. Aha. A ten prožitek a život běží dál i bez těch jistot. Zajímavý. Eine große Freiheit. Je to velká volnost. Und das andere ist, ja, etwas in uns hätte es gerne immer geordnet und immer gleich. A to druhý, co ti chce říct, něco v nás to chce mít pořád tak, jak to bylo. Das ist Prostě nalajnovaný. dieses System, To je ten systém. das nicht weiß, dass Veränderung zum Leben gehören. Který neví, že změna patří k životu. Das eine eingeschränkte Sicht hat. Že ten pohled je velmi zúžený. Und das, da ist nichts falsch daran. Das ist einfach die Natur dieses
Ano, tam není. Kirec! A to není nic špatného. Je to vlastně ta přirozenost. Je tady prostě nějaké zařízení nahoře. Und es ist kein Fehler, wenn wir dann nervös werden. A vůbec bychom si neměli dělat starosti s tím, že budeme nervózní. Das ist das System, das Hilfe, ist das noch sicher? Sind wir da noch sicher? Že reaguje systém. Pomoc. Budeme pak ještě mít tu jistotu. Je to jistý, to, co se děje. Aber wenn wir wissen, oh, das ist mein. Das ist dieses System, das gerne hat und das jetzt ein bisschen verunsichert ist. Ale když si uvědomíme, jo, to je jenom ten systém, je prostě trošku nervózní, jo. Že to není tak, jak bychom si to představovali. Es ist nicht die Situation, Není to ta situace. sondern, ah, mein System ist etwas unruhig. Jenom můj systém je trošku znepokojený. Ja. Da muss ich an der Situation nichts verändern. Nemusím na té situaci nic měnit. Und ich muss mich gegen die Veränderung auch nicht wehren. A nemusím se té změně ani bránit. Weil die Unsicherheit kommt von da. Protože ta nejistota přichází z hlavy. Veränderung, das Leben ist neutral. Da ist. Změna, život je vlastně neutrální. Wir sind total froh, dass jedes Jahr im Frühling alles wieder sprießt. Jsme Dass sich alles všichni verändert. absolutně spokojení a máme radost, že na jaře se všechno změní, že najednou začne všechno kvést a vypučí listy. Wir sind froh, dass sich ich kann es gar nicht mehr sagen, die Blust, weißt du, Bäume, Baumblüten. Jo. Aha. Všichni jsme rádi, že pučí ty stromy. Dass die sich zu Früchten entwickeln, verändern. Aha, a že se potom ty květy změní na plody. Wir haben nichts dagegen, oder? Vůbec nic proti tomu nemáme. Die Veränderung bedeutet für uns Nahrung. Že ta změna pro nás znamená, že budeme mít co jíst. Je to potrava. Die Veränderung bedeutet für uns Ruhe Znamená to pro nás klid? und wieder Aktivität. A nebo vlastně změna je klid a potom zase aktivita. Sie bedeutet, dass wir hell haben und wieder dunkel. A že máme světlo a pak zase tmu v noci. Mě to vede k zamyšlení, co jsou opravdu ty skutečný pevný body v životě. Jana sagt, es führt sie dazu, darüber nachzudenken, was sind eigentlich die festen Punkte im Leben. Protože my běžně řekneme, že jsme přišli o své jistoty a myslíme tím plat, dům, auto, Ob věci. das die Sicherheiten sind, Gehalt, Haus, Arbeit. Sind Sicherheiten, ja, in Einführungszeichen. Ale možná nás to čím dál víc vede k tomu si uvědomit. Vielleicht führt es uns immer noch mehr und mehr dazu, dass wir darüber nachdenken oder dass wir realisieren, Že my máme možnost volby vybrat si, dass wir die Möglichkeit der Wahl haben. jak chceme prožívat náš život. Wie wir unser Leben erfahren wollen. My jsme schopni se spolehnout na to, že nám každý měsíc přijde mzda. Wir sind fähig, sich darauf zu verlassen, dass jeden Monat der Lohn kommt. Ale tady je příležitost vidět, Aber da ist eine Gelegenheit zu sehen. že jsme součástí mnohem větší inteligence. Dass wir Bestandteil der viel größeren Intelligenz sind. A že nemusíme k vyřešení situací používat Dass myšlení. wir zum Lösen von den Situationen nicht denken,
benutzen müssen. Ale možná jenom uvědomění si sám sebe. Vielleicht nur, dass wir spüren oder wahrnehmen, dass wir selbst das Toho, kdo lösen jsem. können. Dass wir realisieren, wer wir sind, Kde se nacházím? wo ich zu der Zeit bin. A že život se nikdy neděje proti mně. Und dass das Leben nie gegen mich selbst passiert oder läuft. A mluvím z vlastní zkušenosti, protože tohle mě dává pevnou půdu pod nohama. Und ich sage das von meiner eigenen Erfahrung, weil das alles gibt mir den festen Boden unter den Füßen. Z tohohle místa jsem schopná vidět ty příležitosti. Von dieser Stelle bin ich fähig, die Gelegenheiten zu sehen. Já mám pocit, že to je to nejlepší jako v životě, co se mi může stát. Ich habe das Gefühl, das ist das Beste, was mir im Leben passieren kann. Ja, und kein Kleinkind oder kein Baby muss sich hinsetzen und sagen oder und einen Plan machen. A žádné dítě malé nebo baby se nemusí posadit a dělat plán. Okay, also mit etwa 5 Monaten und 3 Tagen werde ich sitzen. Nemusí udělat plán, že no dobře, tak asi v 5 měsících a 3 dnech budu sedět. Aber ich werde mir ganz viel Zeit lassen mit Gehen, vielleicht erst mit 17 Monaten. A potom si nechám hodně času, možná s tím běháním, schozením, to bude v 17 měsících. Mein erstes Wort, das macht kein Kind. Moje první slovo, to nedělá přece žádné dítě. Die Veränderung erscheint im Kind. Und es geht mit. Že ta změna proběhne v dítěti a jde s ním. Es bewegt sich mit diesem Antrieb, der vom Leben selbst kommt. Dítě se pohybuje s tím pohonem, který přichází se samotným životem. Es wehrt sich nicht dagegen, es geht mit. Nebrání se mu, jde s ním. Dítě má rodiče, kteří to plánují. Das Kind hat die Eltern, die das planen. Ah, ich glaube, das funktioniert selten. Marlene říká, že si myslí, že to funguje jenom zřídka, co si rodiče naplánují. Nebo vůbec. Odokárny chce Oder aktivovat. gar nicht, genau. Nebo vůbec, no. Und to dělají. Sie und alle machen das, ja. Ja, und wir können froh sein, dass wir es nicht planen müssen. A my bychom vlastně měli být rádi, že to nemusíme plánovat. Aus diesem kleinen Köpfchen. Z této malinké hlavičky. Sondern dass das Leben, diese größere Intelligenz, es hat die Übersicht. A že to nemusíme plánovat my, ale že to zařídí vlastně ta velká inteligence, Es ist, život. es handelt aus der Verbindung mit allem. Že vlastně jedná ve spojení se vším. Nicht nur in diesem Einzelding da. Nejenom v tom jednotlivém tady tom těle, jak ukazuje Marlene. Es bezieht alles mit ein. A vlastně to vezme všecko při tom rozhodování. Nebo vlastně při tom žití, při tom procesu celým. Wir sehen nur unsere Veränderung oder was die Veränderung für uns bedeutet.
že my vidíme jenom naši změnu, to, co pro Vermeintlich. nás ta naše změna znamená. Vielleicht sehen wir noch, was es für unsere Kinder oder für unsere Enkelkind oder für unseren Sohn oder für unsere Tochter oder für unsere Eltern bedeutet. Nebo možná vidíme, co to znamená pro nás, pro naše děti, pro naše rodiče, pro naše vnučky, vnoučata. Aber wir können gar nicht abschätzen, welche Wellen A nemůžeme die vůbec, Welt treffen, wenn wir uns verändern, wenn bei uns eine Veränderung stattfindet. že vůbec nemůžeme odhadnout, co se stane, když u nás proběhne změna, jaký vlny to může mít vnést do světa. Die Konstante ist das Leben selbst. Konstanta je život samotný. Můžeme zůstat klidní. Können ruhig bleiben. Wir dürfen uns dagegen wehren, aber wir müssen nicht. Můžeme se bránit, ale nemusíme. Když necháme žít změnu příběhem, Wenn wir die, když necháme žít změnu příběhem, jo? příběhem, Wenn wir die Veränderung durch die Geschichte leben lassen. tak můžeme přijít o příležitost si všimnout. Können wir die Gelegenheit verpassen, es zu merken? Všimnout si ty geniality. Zu merken, wie genial das ist. Ty navigace. Die Navigation. Mně to přijde fantasticky. Jana sagt, mir kommt es vor, dass es fantastisch ist. Dáme ještě prostor pro otázky nebo pro sdílení. Gehen wir noch Raum für die Fragen oder fürs Teilen? Můžete se zase dát na nahlas. Nemusíte se hlásit. Kdo byste chtěl? Ahoj. Johanka. Povídej. Johanko, jsi zapnutá, povídej. Můžeš. Tak to možná je omyl. Dobrý večer, Polinko. Jo. Já se přesunu. Takže chtěla bych poděkovat všem, vlastně jsem první tady na nějakém takovém slovení a vlastně se tam s Vaťkou, že se budu těšit, že se v blízké budoucnosti potkám třeba i s ostatními v rámci nějakých workshopů. Jsem ráda, že mluvíte o změně jako o příležitosti, protože dříve, když cokoliv se asi mělo změnit nebo přišla nějaká změna, tak to pro mě bylo hodně těžké, jako by se tomu přizpůsobit, přijmout to, zvnitřnit si to, žít to, ale dneska díky tomu, že mám kolem sebe třeba i svoji bývalou spolužečku Janu Lindovou, teď vlastně i Vlaďku, se kterou se vlastně taky vídáme, tak bych řekla, že ty změny v současné době prožívám úplně jinak. A protože jsem ve školství, tak bych byla ráda,
aby se i ty změny týkaly prostě i školství jako takového. A teď se omlouvám, že jsem mluvila tak dlouho, protože jsem opomněla, že se vlastně překládá. Já mám vyrovnávací paměť už malou, ale to nevadí, já to řeknu zkráceně, jo. Also, Ano. Johanka hat gesagt, die ist eigentlich zum ersten Mal da und sie hat gesagt, erzählt aus ihrer Erfahrung, hat sie immer gedacht, Veränderung ist was Schlimmes. Sie konnte na damit nicht so gut umgehen, aber sie kennt eigentlich die Vladka und dann noch Jana Lindova. Und dank diesen zwei Personen, diesen zwei Frauen, sieht sie jetzt die Veränderung nicht als Problem, sondern auch als Gelegenheit. Já jsem říkala, že to teď, Johanko, vidíš spíš jako příležitost, jo, tu změnu, nebo, Ano, jako jo, příležitost jo, jako mě. jo. Zaujala mě zároveň i Věrka se svým příběhem. Und auch die Vierka, das, was sie erzählt hat, war sehr interessant für die Johanka. A já se budu těšit na Marlene, že se s ní potkám i s jako malířkou, protože jsem taky sama výtvarnice. Aha, also Marlene, die Johanka freut sich, dass sie dich auch mal trifft als Malerin, weil sie selbst auch malt und kreiert. Wunderbar. Schön. Děkuju a budu se těšit i na setkání s paní Janou Bolkovou v rámci nějakých workshopů. Vyjde. Děkuju. Aha. Und Johanka freut sich auch, dass sie die Jana auf den Workshops für die Pädagogen trifft. Das habe ich vergessen zu sagen. mein Buffer ist nicht so groß. Johanka hat auch erzählt, dass sie im Schulwesen tätig ist und dass sie hofft, dass es auch bald in die Schulen kommt. Ja? Jsem říkala, že jsem ještě zapomněla, jak jsem si to nezapamatovala, že jsi vlastně činná ve školství, že? Ano, děkuji. Jo, jo, jo. Jo, děkujeme, Johanko, taky se těšíme. Moc. A určitě budou příležitosti a ráda se taky potkám osobně. Děkujeme, že jsi sdílela. Já děkuji vám za mile strávený takový čas a moudra. Děkuji. Potřeba jsem to slyšet. Bedankt sich für die schöne Zeit da und sie ist sehr froh und sie hat das nötig gehabt, es alles zu hören. Já, než někdo se ještě přihlásí s nějakým sdílením nebo dotazem, tak ještě bych se chtěla říct, jak vlastně tohle všechno, o čem si tu povídáme dneska. Helenko, jsi Also, už? jo. Die Vlaďka wollte sagen, das alles, was wir heute da besprochen haben. Aha. Že to vidíme všude kolem sebe. Das wir Jak se quasi to, no, jak se to děje jako bez úsilí. Das sehen wir eigentlich überall rund um uns, wie das passiert ohne große ja, Kraft, ja. Já jsem Ohne Reibung. mě teďko nějakou dobu furt běžel před očima obraz. Also vor gewisser Zeit ist mir vor den Augen ein Bild gelaufen. Madeleine mluvila o stromu, tak já měla obraz toho stromu a těch větviček. Und als du über den Baum gesprochen hast, über die Zweige. Jak ta kůra se tam napíná. A jak ten strom bojuje s tím, aby náhodou ten pupen prostě tam nevylez, jo? Wie die Rinde in der Spannung ist.
Und man könnte sagen, der Baum wehrt sich, dass die Knospen rauskommen. Já hodně ráda jako v komunikaci ukazuju fakt jako na tu přírodu, jak se nám to děje, jak to máme všude kolem sebe. To, o čem tu mluvíme, máme pořád kolem sebe. Kam se koukneme, tak to můžeme vidět. Vlaďka sagt, dass das alles, was uns passiert im Leben, die Beispiele können wir immer in der Natur sehen. Takže jenom jako vyzývám tomu, aby jsme se fakt jako uvolnili do té jednoduchosti a viděli to, uvědomovali si to, že to všude kolem nás prostě je. Wir sollten einfach rundherum schauen und die Einfachheit sehen, überall. Und sehen, dass es wirklich normal ist, dass es passiert rund um nás. Und No, že opravdu jako tohle je obraz života. Ta změna, ta jednoduchost, to je obraz života pro mě. Also die Veränderung und die Einfachheit, das ist A und O im Leben. Das ist überall rund um uns, in der Natur, überall. Životní principy v akci. Die Prinzipien am Leben, ja. Jo, v okamžiku Interaktion. vnímat toho, že jak se cítíme, že jo, hodně o tom spolu, Vladi, mluvíme, jak se vlastně cítíme teď a začneme tu pozornost k tomu směrovat. Wenn wir beobachten, wie wir uns fühlen und wenn wir das dann wahrnehmen oder merken. Tak nás to vede k té volbě, k tomu uvědomění si. Das führt uns zu der Wahl, dass wir Wahl treffen können. Vede nás to k tomu, abychom si všimli, jak je to provázané s naším myšlením. Das führt uns dazu, dass wir merken, wie es alles verbunden ist. Jaký rozdíl je, když si toho všimneme a jak obrovský rozdíl je, když si toho nevšimneme. Es ist ein großer Unterschied, wenn wir das merken und wenn wir das nicht merken. Kam nás to vede? Wohin es uns führt. A jak nám naše myšlení pracuje ze zvyku? Z toho, jak jsme nacvičení. Ja, und wie wir das eigentlich drinnen haben, das denken, wie wir denken, wie uns das Denken führen muss, ja. A když prohlídneme tenhle trik, Wenn wir den Trick durchschauen. tak to začíná být větší legrace. Dann beginnt es größerer Spaß zu sein. Někdo se nám tam hlásí, ani Jana. se na nás. Oh. Jani, chceš překládat se sama? Ne. Děkuji, Helenko, že to přeložíš. Ráda, ale není to prostě, nejsem překladatel, jo, takže je to volný překlad, jo. Děkuji. Já tady k tomu tématu těch změn mám Also taky Jana, teďko Entschuldigung, promiň. řadu jako takového zkoumání. Also zu diesem Thema der Veränderungen hat sie Diana viele Forschungen im Moment? Právě s tím vlastním vnímáním nebo pocitama. Gerade mit den eigenen Wahrnehmungen oder Gefühlen. Protože Ja.
Zažila jsem sama se sebou. Weil die Jana selbst mit sich erlebt hat. Obrovský proměny vnímání věcí, aniž by se cokoliv změnilo navenek. Weil sie hat in sich plötzlich große also Veränderung von den Wahrnehmungen erlebt, aber es hat sich rund um sie gar nichts verändert, nur innerlich, ja. Prostě ráno jsem se probudila a svět byl černý. Prostě něco bylo úplně, vypadalo to úplně jinak než den předtím. Jana erzählt, sie ist wach geworden und die Welt war plötzlich ganz schwarz. Einfach ganz anders als am Tag vorher. A přitom se vůbec nic nezměnilo. Und dabei hat sich eigentlich gar nichts verändert. Souviselo to nějak možná s hormonama, možná s něčím úplně jiným, to je fakt jedno. Es hat vielleicht mit den Hormonen zusammengehängt oder mit etwas anderem, aber das ist eigentlich egal. A vlastně nejnáročnější v tu chvíli byl pocit, hlavně aby už to tak jako nezůstalo. Und das Schwierigste in dem Augenblick war das Gefühl, hoffentlich bleibt es nicht für immer. A naštěstí druhý den se zase všechno zalilo sluncem, aniž by se cokoliv změnilo a bylo všechno v pořádku. Und zum Glück am nächsten Tag bin ich aufgestanden und es die ganze Welt badete sich in der Sonne. Und es war Takže alles in Ordnung. den předtím mě rozplakal i pozdrav a byla jsem úplně vyřízená. A Also druhý den bylo všechno v pořádku. an dem Tag davor hat sie auch jemand gegrüßt und das hat sie zum Weinen gebracht. Und am dem nächsten Tag war alles in Ordnung. A uvědomuji si, že v tom období právě to vědomí, že to ten druhý den bude zase všechno jinak, bylo pro mě úplný požehnání. Und die, wenn sie das dann wahrgenommen hat, dass am nächsten Tag das alles anders sein kann, war wie ein Geschenk, ein Gottesgeschenk. Takže fakticky je to krásný, když prožíváme něco krásného, tak je štěstí, že se to nedá natáhnout na pořád, protože už by to taky přestalo vlastně fungovat jako to krásný. Also wenn wir was Schönes erleben, auch wirklich ganz was Schönes, ist es auch gut, dass es nicht ewig dauert. Weil wenn es ewig dauern würde, dann wäre es eigentlich, dann würde das an der Schönheit verloren, verlieren, so. Protože i kdyby třeba na nebi pořád visela duha, tak by jsme za chvíli ji přestali taky vnímat jako něco vzácného a mimořádného. Zum Beispiel auch wenn jeden Tag auf dem Himmel Regenbogen wäre, würden wir das nach gewisser Zeit gar nicht sehen als was Außerordentliches und was Schönes. Es wäre einfach normal. Und wir würden das gar nicht wahrnehmen. A i střídání ročních období je taková hodně důležitá změna. Und auch Prostě das We Wechseln von den Jahreszeiten, das ist auch eine ganz wichtige Veränderung. že fakt mi přijde, že ta změna a to, že se všechno pořád proměňuje, je úplně boží. Und Diana sagt ja, es kommt mir vor, dass es wirklich sehr fantastisch ist, dass sich alles verändert.
A děkuji za to povídání a děkuji, Helenko, za překlad. Já děkuji tobě, Jani. Jana bedankt sich für die ganze Diskussion da, für deine Anwesenheit, Marlene. Danke für dein Teilen, Jana. Marlene, ti děkuji, Jani, za tvý sdílení. Genau, was du sagst, das Leben selbst in sich ist konstant, aber der Ausdruck ist Millionen, Milliardenfach und bewegt und verändert sich ständig. Že vlastně život jako samotný je konstantní, ale to, jak se projevuje, tam je prostě tisíce změn. To jsou jenom změny. Das macht den Reichtum dieses Lebens. A to vlastně je to bohatství tohoto života. Und wenn wir dürfen erleben, dass wir ein Teil in uns erschreckt. Ich sehe alles nur noch schwarz. Ale že se prostě potom vyděsíme někdy, že si řekneme, je, vidím všechno jenom černě. Aber das Leben in uns ist einfach. Heute ist schwarz, heute ist Regenbogen, heute ist Sonne, heute ist. Ale život v nás je prostě, teď je to černý, na obloze je duha. Teď svítí sluníčko. Es erfreut sich an der Vielfalt. Krásný ta četnost těch projevů. Sonst wären wir alle gleich. Vidíme všichni stejně. Hlásí se nám Maťo? Maťa se nám hlásí. No. Když se nám nahlas, tak super. Ahoj, je na počuť? Ahoj, je tě slyšet. Je mi směšno, lebo Marlen teraz vlastně popísala něco, čeho se teraz intenzivně dotýkám. Also du hast Marlen jetzt gerade das beschrieben, womit sich der Martin beschäftigt. Náhoda. Zufall? A chcem vlastně poděkovat Janči Lindovej za to i nádherné sdělání, za všechny krásné sdělání, co tu zazněly. Also der Martin möchte sich bedanken für alle für das schöne Teilen von allen Teilnehmern. Protože se mi to celé ještě tak nějak viac zjednodušilo, ani to nedokážeme úplně popísat. Der Martin kann das nicht ganz genau beschreiben, aber es bedeutet für ihn wieder eine Vereinfachung von dem allen. Ale pokusím se. Aber er probiert das zu sagen. Príjem mi to zázračné. Es kommt mir als Wunder vor, Že je tu něco, dass es da etwas ist, co nemá formu, es keine Form hat. a je plné všetkého. Und ist voll von allem. Niečo, čo stojí za tým, za všetkým. Etwas, was hinter allem steht. A zároveň, že z toho miesta vychádzajú absolútne všetky zmeny. Und gleichzeitig aus dieser Stelle kommen alle Veränderungen. Že je tu niečo stabilné a zároveň nie.
Dass da etwas Stabiles, aber gleichzeitig nicht Stabiles ist. A že to funguje naraz. Dass es eigentlich gleichzeitig funktioniert. Přijde mi to jako obrovský zázrak. Und es kommt mir vor, dass es ein großer Wunder ist. Cože? Můžeš mi je dát? Prostě. Pardon. Tam Johanka má Aha. puštěný mikrofon. Jo, už se odhlásila. No, ano. A že mi to přijde jako obrovský zázrak, který vlastně můžeme jako zažívat. Es kommt mir vor, dass es ein großer Wunder ist, den wir erleben können. Všetkých těch změnách, jako to popisovala Janča. In allen Änderungen, wie das die Jana beschrieben hat. Že jeden den je to černé a druhý den je to... A někdy on o okamih na to, hej, že to nemusí ani ubehnout den na to, aby se věci změnily. Plötzlich ist es schwarz und dann brauchen wir nicht einmal einen Tag dazu und wir sehen das vielleicht in 5 oder in 10 Minuten ganz anders. A toto všetko můžeme zažívat. Und das alles können wir erleben. Můžeme být přitom. Man kann dabei sein. Přijde mi to jako obrovský dar. Es kommt mir wirklich wie ein großes Geschenk vor. A zároveň máme dar se do toho pliest. Und gleichzeitig haben wir das Geschenk, sich reinzumischen. Je to nádherné. Das ist wunderschön. Ďakujem. Ja, danke. Danke. Ja. A rád som videl Marlen opäť. Martin sagt, ich habe wieder gerne Marlen gesehen. Oh. Martio. Danke. To je fos. Nemohol som tu chýbať, keď som vedel, že tu bude Marlen. Martin sagt, ich konnte da nicht fehlen, als ich erfahren habe, dass die Marlene da sein wird. Ja, das ist schön. Ďakujem. Danke. Ja, es ist irgendwie paradox. Je to vlastně paradox. Wir sind der Fluss des Lebens. Jsme vlastně řekou života, Und dann toukem sind života. wir noch ein Menschlein im Fluss des Lebens. A potom jsme vlastně človíček v toku života, v řece Und života. was wir tun können im Fluss des Lebens ist, wir können versuchen, den Fluss aufzuhalten. A jako člověk můžeme se pokoušet zastavit ten tok té řeky. Wir können dem Fluss helfen, schneller zu fließen. Můžeme mu taky pomáhat, aby tekl rychleji. Alles anstrengend. Je to velice náročné. Oder wir lassen uns treiben A nebo se necháme unášet. und genießen die Aussicht. A budeme si užívat toho výhledu. Und die Stromschnellen. A necháme se tím proudem rychle unášet. Und wenn er ganz ruhig ist.
A když je zcela klidný, tak budeme si užívat toho klidu. Und den Wasserfall. A užijeme si i ten vodopád. Es kann Und gefährlich sein. Man může wir být sind sicher. nebezpečný. Und dann, wenn wir in den großen Ozean kommen und alles ganz langsam fliegt. A když přijdeme do Velkého oceánu, tak to poteče krásně pomalu, zcela pomalu. Es ist ein großes Wunder, ja. Je to opravdu velký zázrak. Čas se nám nachýlil. Also, die Zeit ist aus, langsam. Děkujeme moc, Marlen, za dnešní krásné setkání. Herzlichen Dank für unser wunderschönes Treffen heute. Vielen Dank. Marlen, děkuji taky. Jsme šťastní, že jsi byla s námi. Wir sind glücklich, dass du gekommen bist. Dass du da mit uns warst. Bin auch glücklich, dass ich da sein durfte. Marlen říká, že je taky šťastná, že tady mohl být. Budeme rádi, když tě budeme zase pozvat. Es würde uns freuen, wenn wir dich wieder mal einladen können. Sehr gerne, sehr, sehr gerne. Moc ráda, říkám, Danke. Marlen. Já jsem nadšená z toho, jak jsme mohli uvidět a zažít a prozkoumat si dneska, čím může změna být. Jana ist sehr froh, dass wir heute sehen konnten und erleben konnten, was die Änderung alles sein kann oder was sie bringen kann. Jak získala na lesku? Wie die Änderung Glanz gewonnen hat. Jak je rizí? To nevím, jak přeložit. Wie sauber sie ist, sie. Jak je čistá a průhledná? Wie sauber und durchsichtig die Veränderung ist. Když se na ní díváme z místa lásky v sobě. Wenn man sie von der Stelle der Liebe sieht, betrachtet. Jak obrovskou podporou nám může být? Wie groß die Unterstützung von der Veränderung sein kann. A jaký nekonečný množství možností nám přináší? Und wie unendliche Menge von den Gelegenheiten uns bringen kann, die Veränderung. Moc děkuji, Helenko, za překlad. No, nevím, jestli byl dostatečný. Byl excelentní. Jo. Jste hodný, děkuju. A musím říct, že vlastně díky tobě, protože ty jsi nás seznámila s Fenelou, s Marlen, tak můžeme mít takovýhle krásný hosty na našich webinářích. Jana sagt, ich habe euch eigentlich bekannt gemacht habe, dich mit der Jana und die Fenella mit der Jana. Takže tvůj podíl je prostě lví. Dass ich Löwenanteil habe, ja. Ich bin ganz winzig, říká A já se moc těším na Marlen z příště, protože vím, že to určitě není naposled, protože nás spojuje obrovská láska. Jana sagt, ich freue mich, dass wir uns wieder mal treffen. Und Jana sagt, wir sehen uns ganz bestimmt, weil uns große Liebe verbindet. Genau. Vielen, vielen Dank.
allen. Und liebe Helena dir fürs Übersetzen und ja, immer die Connection halten. Já vám děkuji moc a mě děkuji za příklad. Já, die Übersetzung war nicht so toll, aber... Also ich fand sie super. Jo. Danke. Děkuji a přejeme vám krásnou dobrou noc. Jana, wünsche uns allen eine gute Nacht. Dobrou Gute, noc. schöne, gute Nacht. A Mějte schöne, gute Nacht, nennt sich. nebojte se změn. Wir sollen uns nicht vor den Veränderungen fürchten. Mějte se moc krásně, uvidíme se za 14 dní na stejném odkazu. Also wir sehen uns in 14 Tagen wieder. Demselben Link. Du bist leider nicht da, Marlene. A sledujte naše aktivity na našich webových stránkách a na Facebooku a buďte nám nakloněni a pomozte nám žít tu změnu i ve vzdělávání, v rodinách a ukazujme dětem, jak obrovská příležitost to je. Děkujeme moc. Já vám taky děkuji. Děkuji i mladěnce. A těšíme se s vámi na příště. Krásný večer. A pojďme spát s tím, jaký rozměr má vlastně to pořekadlo. Mě to běželo hlavou. Život je změna, změna je život. Jo? Jak obrovský obsah vlastně tohleto rčení má. A to jsme nezažili všechno tady, neslyšeli. Vlaďka sagt, no, wie groß das eigentlich, wenn man sagt, das Leben ist Veränderung und die Veränderung ist das Leben. Das ist eigentlich beidseitig gilt. Und damit werden wir uns verabschieden. Vielen Dank. Ahoi, Ahoi, Dobrunos. dobro noc.